sama sebou, ženo. Drink to mám ráda, náladu dobrou dává, zažene každý splín. Dobrý večer, vážené dámy a pánové. Vítám vás na 3. drinku. Naše talk show Drink má za cíl postupně představit a poskládat videomozaiku zajímavých osobností spojených s Radotínem. A 3. pozvání přijal zpěvák, moderátor a herec Milan Peroutka. Dobrý večer. Milan Peroutka je synem spisovatelky Ivany Peroutkové a bubeníka Milana Peroutky staršího, který hrál na bicí v kapele Olympik. Od dětství se věnoval divadlu, účinkoval v populárních českých seriálech, jako je Ordinace v Růžové zahradě, Horákovi, Vyprávěj, nebo třeba Gimpl s ručením omezeným. V roce 2012 založil vlastní kapelu Perutě, kde působí jako frontman, zpívá a skládá hudbu i texty, a v roce 2017 se stal finalistou show Tvoje tvář má známý hlas, kde skončil na krásném 2. místě. Moderoval pořady, jako je Snídaně s Novou, Mixér na Očku anebo hitparádu Očko Charts. Milan Peroutka ještě jednou. Máš 1, že ty jsi to četla. Milane, jaké to je slyšet o sobě všechno to, co jsem řekla, takhle během 1 minuty? Jaký to je? Rychlý. Rychlý a zároveň mám pocit, že tu práci už nějaký pátek vlastně dělám a stále ji přibírám s tím, že to vnímám jako každou další krásnou zkušenost, která mě něco naučí. Takže vždycky k tomu přistupuji, když je nějaká nabídka nebo vyjde nějaký konkurs, že se stále učím. A možná ten pocit budu mít pořád, protože nikdy se mi to ještě nezevšednělo tak, abych nikdy nebyl nervózní třeba před vystoupením, nebo že bych sám sebe nachytal, že se nudím třeba během koncertu nebo představení. Takže pořád je to pro mě vzrušující, ještě stále chci objevovat další a další možnosti, která tahle práce nabízí, a hlavně je hodně barevná, takže to mě na ní baví taky. Vždycky je tam nějaký jiný rozměr, ať už ze strany publika, protože vždycky je taky jinačí. Jsem zvědavý, jaký dneska budete. Doufám, Nejlepší. Nejlepší. Radotínský, když jsme doma, tak musí být nejlepší, a to je jasný. teď jsi mi právě nahrál, protože vy, co jste tady v tomto krásném a komorním klubu, jste prakticky na dosah, tak vy víte přesně, kde jste a víte celou tu historii. Ale protože nás sledují i na YouTube kanále právě kulturně komunitního centra Koruna zde v Radotíně, tak vy možná nevíte a neznáte tento prostor, který stojí za to navštívit. Ale ta historie sama o sobě, já jsem tě tady našla na několika fotografiích i tvého tatínka, protože tento klub se jmenuje Klub Milana Peroutky. To byl tvůj tatínek, kterému se říkal Ferda, a on dokonce v roce 2012 tady byl s celým Olympikem pokřtít a zahájit chod tohoto klubu. Ale pozor, to se ještě tento klub nejmenoval Klub Milana Peroutky. Potom bohužel se stala tragická věc, nehoda o rok později, a to už si poté přijel i ty se svým bratrem a zahájili jste hudbou tento klub, který právě nese jméno tvého tatínka. Jak na to vzpomínáš, jaký to je, když seš tady po tolika letech zpátky? No, díky těm fotkám já jsem si uvědomil, že už jsem tady byl několikrát, taky nahoře, tam, kde já si kdysi pamatuju, kde pracovala moje babička, a byl tam sál, kde bylo už nefungující dětské divadelko s loutkama, a to bylo něco pro mě v dětství. Já jsem miloval loutky a loutkový divadlo, takže tam jsme šmejdili, prohlíželi si ty zaprášené loutky a nevím, jestli tam jsou stále nějaký ještě uchovaný. Doufám, že jo. Ale to je moje vzpomínka tady na Korunu
A samozřejmě tím, že ten klub se jmenuje tím pádem stejně jako já, tak si ho můžu taky přivlastnit trošku, takže vítejte v mém klubu dneska. Ano, je to tak. S tím rozdílem, že tatínkovi se říkalo Ferda a tobě Milda. Tak to bych se tam ještě dalo taky dopsat, aby to bylo Ferdova Mildovo. Nebo mi říkají ještě Péro, tak když tak to může být. Já mám z toho chutí se ptat, jak to vzniklo, takováhle přezdívka. Mám zkusit opět odpovědět něco vtipného? Aha, hned na začátku? Tak jasně. No, tak z mého příjmení samozřejmě to vzniklo. Jsme v Radotíně. Je potřeba říct, že to je část Prahy, kde působil leta letoucí klan právě Peroutků. Odkud je i tvůj tatínek. Jaké třeba ty máš vzpomínky na Radotín? Vzpomínky na Radotín samozřejmě mám už od dětství, kdy jsme jezdili za babičkou, potažmo za strejdou, za tetou a hlavně můžu říct, že dneska, když jsem tady zase po nějaké době, tak tady se to opravdu mění před očima a já tomu osobně fandím, protože já mám rád rekonstrukce, úpravy, revitalizace, všechno možné. Strašně rád si prohlížím ty vizualizace, jak co bude vypadat a vždycky mě štve, že to trvá tolik let, než se to stane. Ale myslím si, že Radotín vlastně neměl takovýto pomyslný centrum a jestli se to teď podaří nějak udělat, tak já osobně tomu fandím. Nevím, jak to máte vy, radotínští, ale určitě souhlasíte s tím, že se to zvelebuje, minimálně i ten vlak a podobně, tak to je fajn, ne? A ještě zpátky k tvýmu dětství. Já jsem v takovém úvodníku, který si dával do místních novin, četla takový krásný příběh o tříbarevné bábovce. Ta by možná stála za to zvětšnit, zachovat. Babička uměla až 3barevné bábovky, vždycky nádherně voněly a opravdu tam mi chutnala nejvíc. A druhá babička taky ráda vařila, jak už to konec konců babičky rády dělají. A psala dokonce i kuchařky, ale já jsem jí vždycky říkal, vaříš dobře, ale bábovku umí lepší babička Jiřka, která tady právě bydlela a dělala. Bylo tam kakao, byla tam vanilka, byly tam voříšky, vždycky to pomazala máslem, zacukrovala, nejlepší byla ještě teplá, vytažená, že jo. Tak úplně teď se tady zastívá, možná už mi teče nějaká slina, tak to bylo fakt dobrý. Takže si vlastně vzpomínáš na Radotín s vůní bábovky, viděnou 3barevného řezu. Babička byla taková, že ona v podstatě, když jsme přijeli na návštěvu, tak ona ráda zaplula do té kuchyně a byla tam tak nějak celou dobu naší návštěvy, protože vždycky minimálně čajík nějaký s medem a s citronem, jako ráda takhle byla naučená, vlastně měla i 3 děti, takže v té kuchyni fakt strávila kus života, takže byla ráda tak, že vařila takový ty typický český jídla, omáčky, že jo, to bylo babičino a právě ty bábovky. Tak takhle já si to vzpomenu. A co na tou bábovkou toho čaje muzicírovalo se? Pozor, to se ptáš dobře, babička si ráda prospěvovala v kuchyni a měla hodně takový, jako řekl bych, operní tembr, měla takový to vibrátko. A dokonce se nechala slyšet, že ona měla podle mě sen být zpěvačka, ale říkala, že pak jí operovali nějak mandle a nakonec to nějak sešlo. Víš dobře, že to vyžaduje taky kus odvahy a sebezapření a všeho možného. Takže babička nakonec sklouzla vlastně spíš k tomu rodinnému životu. Ale myslím si, že tam nějaký takovej sen nebo skrytá ambice vlastně byly už jako od začátku. Takže ona si ráda prospěvovala a vlastně ke konci života, když už na tom byla hůř z pamětí, tak zajímavé je taky to, že třeba se jí hledali hůř slova, ale když jsem jí začal zpívat Matušku, kterýho jsem v té době zkoušel vlastně muzikál s písničkama Matušky, tak babička se plynule přidala a pamatovala si všechny sloky a refrény. Tak to byl taky takový hezký moment. Až dojemnej. A musel jsi hrát na nějaký nástroj, když jsi byl malý? Jsi z hudební rodiny, očekává se to možná, ne? Musel, vlastně bych řekl možná musel, protože nikomu z nás 3 sourozenců se vlastně pořádně nechtělo s tou mamkou sedat k tomu pianu. Ale ona nás k tomu vedla, takže byla to spíš mamka než táta. A co já vím, tak taťka si sedl za bicí a poznal, že tam to je ta láska a ten talent, tak já když sednu za bicí, tak tam nebylo vůbec nic. Já vlastně vůbec nechápu, jak někdo může těma nohama a rukama držet
ty různý rytmy a zkrátka to musí být talent opravdu, se kterým se člověk narodí. Taťka to tak měl a vlastně posléze, když se dostal do Olympiku, tak on pak kvůli minulému režimu ještě musel absolvovat nějaké vzdělání v rámci konzervatoře, ale v podstatě byl samouk. A vnesl tehdy koncem 80. let do Olympiku jako čerstvý vítr, protože to najednou byl ten rock and roll, který šlapal. Každopádně já jsem teda tohleto cítění, když jsem si sedl za bicí, vůbec neměl, takže na to já neumím, takže klasická otázka, když jsem byl malý, jestli budu taky bubeník, tak ne. Brácha je na tom trošku líp, ten se vlastně hrou na klavír, i živý. A pak jsme ještě všichni 3 chodili do sboru, takže tam jsme měli taky nějakou výuku. Koukám, že bychom si mohli notovat, protože jsme to měli my u nás v rodině dost podobně, jakožto hudební rodina. Takže, jak jsme to říkal, tak někdy tě trošku lituju. My jsme to měli taky tak, že jsme museli. Ale já jsem pak poprosil maminku, když jsem byl v pubertě a už jsem cítil, že nechci každý den chodit do kroužku a že škola je těžší a že se potřebuji učit a mít taky nějaký soukromí, tak jsem jí slíbil, že až budu dospělej, protože já jsem se vždycky bál chodit na to zpívání. Tak já jí slíbil, že až budu dospělej a tudíž už nebudu mít trému, protože dospělí lidi přece nemají trému, tak se zase přihlásím na ten zpěv. A pak, když mi bylo 17, skoro 18 a tréma byla furt velká, zjistil jsem, že asi ta plnoletost to nerozsekne, tak jsem dobrovolně šel do Zůžky na Spořilově zaspívat Já husárek malý. V 17, ano, byl jsem trošku pozadu. A přihlásil jsem se opět teda na zpěv, takže já jsem to měl pak takhle trošku později. Mně všechno v životě tak nějak díl trvá, mi připadá. Důležitý si to správně prožít, ale ty říkáš tréma, už to tady několikrát řekl. Máš trému, když zpíváš? Nebo než jdeš na jeviště? Nebo kdy se ta tréma projevuje a jak? Teď třeba zkouším nový muzikál. Poprvé v Goya Music Hall, který vládne pan doktor František Janeček. On chodí rád na ty zkoušky, umí to všechno dokonale. A teď tam byl a vyšlo to na mě, že já zrovna musím jet tu projížděčku toho muzikálu. To byla nejdelší 1,5 hodiny mýho života, než se začalo projíždět, protože to jsem si fakt říkal, no tak to je strašný, tam zpíváme jenom s klavírem, vlastně zatím na zkouškách. Všecko je slyšet, tudíž žádný orchestr to nepřikryje. Ano, občas jsem to schoval za emoci, že jsem nespíval tak nahlas, aby to neslyšel. On naštěstí seděl v půlce hlediště, takže ne každý tón k jeho uchu naštěstí dolehnul. Až se přidají mikrofony zhruba za týden, tak to bude další zkouška ohněm. Ale trému jsem měl, takže není to tak, že už ji nemám. Tréma je zodpovědnost. Takže samozřejmě, když hraju nějaké představení už díl, tak ta tréma už tam není, nebo u koncertu, ale vždycky, když je něco nového, tak je tam. A máš ji víc, když hraješ, nebo když zpíváš? Protože už tady zaznělo, ty jsi herec, zpěvák a moderátor, tak možná z těch 3 odvětví je něco, co tě třeba možná napíná nejvíc? To záleží vždycky, no. To takhle nedokážu říct, záleží vždycky i na okolnostech. Někdy i záleží, jak se prostě vyspíš, jo. Někdy, když jsem dělal ten ranní pořad, tu snídaně s Novou, tak jsem se probudil a neměl jsem takovou náladu třeba mluvit. Což je docela blbý, když moderuješ nějakou show. Někdy mi zase kolegyně říkala, Mildo, klidně nech občas něco říct i mně, že jsem zase mluvil až moc. Takže všichni jsme jenom lidi a záleží, no. A když jste měla takhle hosty různého druhu, nejenom v tom moderování v různých pořadech, ale i na jevišti, je třeba někdo, kdo tě absolutně něčím ohromil, že jsi řekl, tyjo, tak to je a něco. Já jsem měl nejradši hosty z naší branže, protože jsem měl pocit, že jim tak nějak nejvíc rozumím. Naopak jsem neměl vůbec rád politický hosty a my jsme vysílali 2,5 roku a rok z toho minimálně jsme měli téma covid na všechny možné způsoby, všechny možné restrikce. Vždycky jsme to ráno na poradě ve 5:45 jako zrovna se dozvídali, co je za nový opatření. Jo? Teď politici mají takový sklon, že si připravíš 10 otázek, zeptáš se na první a oni odpovědějí na 4. a na 6, takže ty musíš neustále hlídat, co říkají. Takže to jsem byl často jak žák před tabulí, který se hodně potil, když na něj mířila ta kamera. A tohle nebylo úplně pro mě, do toho já se moc nepouštím. Takže já jsem měl nejradši prostě herce, zpěváky a takový ty jako neformální lifestyleový jako rozhovory, ale všechny byly zajímavý. A byla to skvělá škola, protože, jak říkáš, měli jsme hosty
na všechny možné způsoby a témata a byl to živý přenos a bylo to ráno, takže to byla úžasná jako škola pro mě. A jaký to je třeba, máš nějaký zvyk, když jdeš na jeviště? Protože to je taky, ta příprava sama o sobě je nesmírně důležitá. Tak nic netradičního ti neřeknu, je dobrý se rozmluvit, rozespívat, rozhejbat, to je taková trojce a mám pak tuhletu známku, kterou rád nosím jako talisman. Tam mám logo svojí kapely. Perutě. A to nosím a implementuju to občas i do kostýmu, občas to jde hůř, občas líp. A minimálně to mám třeba v kapse nebo aspoň v šatně, takže to nosím. Takový tvůj talisman, který... Co, a přináší ti klid, anebo ti přináší pocit štěstí? Přináší mi to jako talisman, občas to takhle jenom chytnu a řeknu si, dobrý, jdeme na to. Jako, že se člověk uzemní. Asi jo. Jo, ne, já myslím, že to je skvělý. Já myslím, že každý z nás má nějaký takovýhle... Nebo si nesundávám ani šperky, já jich teda moc nemám, ale nerad si je sundávám, protože když si je sundám, tak pravidelně zapomenu na to, že jsem je sundal. A pak volám kostymérce, prosím tě, někde tam v kapse asi v těch kalotech nepral si, ještě někde tam mám prstínky. Takže i když hraju Lotranda nebo nějakýho kluka, který řeší první lásku, tak mám na sobě prostě ten prstínek, ale beru to taky jako nějaký symbol, jak tetování, takže si to nesundávám tak rád. Součást tebe. Kdybys mohl být se svojí kapelou předskokanem jakékoliv kapely, ať už teď, jako v této době nebo v minulosti, mohl by ses vybrat kohokoliv, kdo by to byl? Kdokoliv. Počkej. No fakt. Určitě tam máš někoho. Ty jsi dělal předskokana jako se svojí kapelou i Olympiku. Mm-hmm. Jaký to bylo? Pamatuju si, že jsem přiletěl z nějaký rozvojové země, kde jsem byl na charitativní činnosti a nějak zafungovala klimatizace a v půlce koncertu mi došel hlas. Jak a se taková věc řeší? No blbě a já říkám, ježiš, to je trapný, a teď to tam ten Janda poslouchá za tím oknem a říká si, no moc to tomu Mildovi nespívá. Tak naštěstí mi trvalo tak 2,5 songu a zase jsem to nějak nahodil, ale nějak mi to tam vypnulo, nevím. Víš, že zpívání je taky psychická věc, takže jestli to taky bylo něco takového, nevím, ale takže to je moje vzpomínka na to, kdy jsme dělali před kapelu Olympiku, od té doby už jsme před kapelu Olympiku nedělali. Ale tak to jistě nebyl tak ten si to vylož, jak chceš, nevím, čím to bylo. No. V roce 2017 jsi se zúčastnil obrovské soutěže. Tvoje tvář má známý hlas, kterou sledovali nesmírný počet lidí a opravdu tomu fandili. Ty jsi se umístil na nádherném 2. místě. Jaký z toho máš pocit? Jaký máš vzpomínky? Jaký to vlastně vůbec bylo? Protože to musí být strašně náročný. Čím dál lepší z toho mám pocit. Je to přes 8 let. Je to 8,5 let dokonce. To je strašný. Ale já, když jsem v té soutěži byl, tak já jsem vždycky viděl ty chyby v tom čísle. A pravidelně, když jsem to číslo odspíval, tak jsem furt v hlavě měl, co jsem měl udělat jinak. A podobně, takže já naopak jsem k tomu čím dál milosrdnější a líbím se sám sobě čím dál víc v tom. Škoda, že mi to vždycky tak trvá, ale vzpomínám na to krásně a hlavně pro mě to byl v té kariéře taky důležitý milník, protože, jak říkáš, tehdy na to koukali hodně lidi a hodně to obdivovali, pak když byla, já nevím, kolik bylo nakonec řad, ale samozřejmě to kouzlo pak trošku pominulo, takže já jsem ještě byl v té řadě, kde to kouzlo stále fungovalo a ty lidi měli pocit, že umíte něco nadpozemského, než jim došlo, že to zase takový zázrak není postupně. No ale muselo to být obrovský zážitek vidět sám sebe, vlastně přeměněného, úplně v jiném kostýmu, jiná vizáž. Ono bylo zajímavé, že často, když se ta show začala natáčet a třeba vy jste vystupovali v rámci toho pořadu až na konci, tak teprve vás začali malovat, když už první člověk jako zpíval. Takže často dodělávali tu masku až těsně předtím, než jste šli do toho výtahu a já jsem vždycky odběh na záchod, kde jsem se aspoň na chvíli zavřel, koukal na sebe, zkusil si něco teda aspoň zaspívat, jak to jde vlastně s tím, když měl člověk třeba něco přilepenýho, že jo. Všude už jsem slyšel na chodbě, jak řvou, kde je ten Milan, ale já jsem vždycky si chtěl vzít nějaký ještě čas pro sebe, abych se s tím nějak zžil.
A pak ve výtahu jsem měl zpravidla pocit, že nevím, jak je druhá sloka a že nevím, co budu dělat a podobně. To byly vždycky nervy, ale nějak jsem tím prošel a byla to taky velká škola, zkušenost a nikdy nepřestanu být vděčný za to, že si mě produkce vybrala, protože samozřejmě těch lidí tam je hodně a potřebuješ v té kariéře, v té branži vždycky taky nějaký štěstí, to je jasný. No počkej, teďko bude taková z mé strany šťouchanec. Neskusíš nám zaspívat třeba, já nevím, Matušku? Když jste to měli nad tou bábovkou pro tu babičku. Ne. Nebo Karla Gotta, nebo někoho, koho jsi tam měl? Ani jednoho jsem tam neměl, člověče. Ne, jakoby... Ale zaspívám vám jednoho, kterýho jsem tam měl, ano. První kolo, tak to vám zaspívám. Teď? Chceš teď? Že dáme písničku? No můžem. Jsem se vlastně ani moc nerozespívával, takže zkusím metodu citronu. Ráno, když probudí se mlhou z nočních trápení a slunce zakousne se do tmy a všechno se promění. Pak mám před sebou jen prázdnej kout. Nechci s ničím tady hnout. Ty tančíš sama, já tančím sám. Ať se v ráno promění těžká noc a trápení. Ty tančíš sama, já tančím sám. Každý jsme sám. Tvá dlaň mě objímá, mě chce, lehl bych si do klína a spal. Večer marně bloudím městem, neon je v ulicích, bere mi tebe, vše, co zbylo, je náhle barvou překrytý. Pak mám před sebou jen prázdnej kout. Nechci s ničím tady hnout, jdeš městem sama, jdu městem sám. Ať se v ráno promění těžká noc a trápení, jdeš městem sama, jdu městem sám. Každý jsme sám. Přecházíme do takové pomyslné druhé části. Vy, kteří jste s námi zde pravidelně, tak už víte, jaké otázky asi zhruba ti teďkon položím. Znova opakuji, jsme velice laskavý pořad, tudíž nehledáme nic, co by ti bylo extrémně nepříjemné, nebo nikomu z nás. Klidně hledej, nemám problém. To je výzva. Jsem otřískanej. Jaký nejhorší trapas se ti kdy v životě vstal? Ať už to může být v souvislosti s prací, s osobním životem. Tak ten jsem vám možná vlastně řekl, to bylo docela trapný s tou pusou. Zaseklou. A víš co, kdyby mě pan kameraman, k čemuž ho nevyzývám, ale zabral hodně zblízka, tak já mám poměrně ohoblovaný jedničky zuby a je to z toho, že zpravidla, když začne koncert a já mám nějakou euforii, tak vždycky si takhle mikrofonem dám do zubů. Takže často během první písně si říkám a cítím nějaký divný písek v puse a už mi to několikrát brousila i zubařka, takže můj obvyklý trapas na koncertu je, že si vyrazím kus zubu. To máte, koukám, s hokejistama dost společný. Ano. Můžu být ráda, že možná na mých koncertech nepoužívám mikrofon, i když... Máš dobrý hlas, to já nemám. Ne, naopak, já si myslím, že občas by to samozřejmě by to bylo potřeba, bylo by to příjemný, že jo, protože
Mikrofon je skvělá věc, která nám pomáhá. My díky tomu jsme se tady mohli zasnít a slyšet Muka prakticky naživo. Byla to krásná skladba, ale teď zpátky ještě k těm možná méně příjemným otázkám. My tady máme takový speciální názvosloví, říkáme tomu dobrozvyk. Je to něco, co je vlastně tak trošku zlozvyk, ale to slovo zlo tam nemá co dělat, protože vlastně nikomu to nedělá nic špatného. Jenom je to něco, co vlastně děláme, aniž bychom to dělat museli, nikomu tím neubližujeme, ale zároveň je možný, že třeba ani ten nejbližší člověk v našem okolí ten náš dobrozvyk nezná. Máš nějaký takový? Určitě ano. Nekoušu si teda nechty, to jsem zkoušel a nikdy mi to nešlo. Tak nevím, jak to dělají ty lidi, kteří si koušou. Já jsem si fakt říkal, že to musím zkusit, ale mně to prostě nešlo nějak kousat ty nechty. To je tím, že se ti pořád mění, jak máš ty zuby vyražený. Jo, možná. Že tam nemáš to místečko. Výhodu, vidíš. No a já jsem nad tím přemýšlel, určitě bych našel, samozřejmě snažím se nemít zlozvyky, ale každý z nás máme, že jo. Ale mám takovou vlastnost, která zní jako pozitivně, ale zároveň je to takový diskutabilní, protože já nerad řeším problémy. A řeším je tak, že je nevidím. Což je hezký, nevidět problémy, ale ne tak třeba pro vašeho partnera, protože když ten druhý ignoruje problémy, tak někdo je zase řešit občas musí, že? Takže já si občas nepřipouštím nějakou negaci, jsem v tom takový naivnější, ale pak samozřejmě buď to vyřeší čas, anebo to někdo musí vyřešit za mě, tak k tomu občas tíhnu, no. A nebo si taky, já si myslím, že to měla možná i babička Jiřka, můžeme podiskutovat s mojí rodinou, nebo jestli to měla i taťka, že já třeba mám někdy pocit, když přijde den D, že není jako ta ideální chvilka a ještě bych to třeba nějak odložil trošku, jo? Že mám sklony trošku ty věci jako odkládat, vím, že babička často měla, teď se zrovna necítím, ale příště jako to třeba vyjde. Tak mám vždycky pocit, že musím být 100% a že zrovna třeba ten den to tak není. No já myslím, že ale v tomhle nejseš jedinej. No, já takhle. Občas Míváte to taky? Občas je super terapeutický, že si myslíme o nějakém našem problému, že je strašně velký a pak to řekneme nahlas a zjistíme, že ho máme všichni a že to vlastně není problém, takže tímto děkuju, tak nezařazuju to mezi svoje zlozvyky a dobrozvyky. Musíš to hledat dál ještě. Je tam ještě něco? Já nevím. Ale tak je tam. A co máš ty? A teď ses projevil, že jsi vlastně moderátor. Takhle to odpinknu, povídej nám o svých. No ale výhoda je, že tenhle večer není o mně. Dobře. Vím další. Teď mě to bude všechno naskakovat. Já se nerad zbavuju starých věcí. Jo, ale nemám to úplně tak extrémně, jako má třeba náš soused v Záběhlicích, kterýmu není ani vidět barák, protože on má celou zahradu zaskládanou věcma. To je extrém, jo. Ale třeba já jsem byl naučený, že oblečení mám, dokud prostě se nějak neroztrhá, nebo nezničí, nebo z něj nevyrostu, nebo nevím. A teď vlastně se učím i v rámci té své práce, abych teda nějak jako ty outfity obměňoval, že se toho musím nějak zbavovat, jo. Ale vždycky, nechci to vždycky vidět, když se to odváží, jako. A no, takže tohleto vlastně je možná taky dobrozvyk, protože člověk nesmí ty věci hromadit, je to očista i duše, když si uděláš pořádek a vyházíš to. Hromadíme všichni samozřejmě moc věcí, daleko víc, než potřebujeme a samozřejmě už často nikdy potřebovat nebudeme. Takže, ale prostě jo, a pak je tam ten zákon schválnosti, že něco vyhodíme a za týden si na to vzpomeneme, že jo, že zrovna tenhle svetr by se nám líbil, nebo tak, no. Mě mrzí, že... Máme to všichni stejně, ano, to v pořádku. Že posluchači nebo diváci na YouTube nevidí ten náš pohled tady do klubu, protože všichni buď kývají, ano, jsme na stejné vlně. Společně si říkají, třeba, pamatuješ, jak jsi... A třeba ty diváci u YouTube taky dělají tohle, že jo. A škoda, že to nevidíme my. No, ale teď jsem si to málem vyrazil. Ale dobrý, ukáž? Ne, dobrý. Je to dobrý. Nekoukej na to, já jsem pak nervózní. Jsme v pořadu, který se jmenuje Drink a stejně tak, jak je to napsáno těma 5 písmenama, tak je to vlastně, jsou to ty ingredience, které ten drink tvoří.
Jaké ingredience tvoří tvůj život? 5 ingrediencí, bez kterého si nechceš a nemůžeš ani tvůj život představit. Já si myslím, že jak už jsem to dneska skloňoval s tou prací, tak je důležité, aby to bylo barevný, stejně jako vaše logo, hezky. A je důležité si uvědomit, že třeba radost by často nebyla bez toho smutku, že prostě ty emoce oceníme nejvíc v tom případě, kdy vidíme i druhou stranu. To je to stejné jako zdraví, si nejvíc vážíš v momentě, kdy si uvědomíš, že může být i nějaká nemoc nebo úraz nebo cokoliv. Takže je důležité, aby tam byl balans, aby tam bylo všechno. A když se ptáš na ty barvy nebo chutě, který by ten život měl mít, tak já říkám, že já mám nejradši asijskou kuchyni, kde vlastně jsou všechny ty chutě, kde to trošku pálí, je to trošku sladký, trošku kyselý, slaný a ještě ta umami chuť tam může být, takže prostě když to má všechno. Když se ten život žije, anebo ty se říká život životuje, aby byl prostě plný všeho, čeho má být. Samozřejmě, že mám radši ty hezké věci. Ale třeba já jsem teď říkal doma, když jsem připravoval tu novou desku, která vyjde, tak já říkám, mně se nejlíp skládala hudba, když jsem nebyl úplně šťastný. Jo? Nebo říká se, že hodně umění vznikne z toho, že máš v sobě nějaký rozkol, který pak musíš dát buď do toho malování, nebo skládání, nebo podobně. To je nejpraktičtější na tu tvorbu, leč v běžném životě je příjemnější být v pohodě. Že jo? Takže je to někdy vykoupený i tímhletím ale já si teď užívám tuhle fázi, ale říkám, v tom životě člověk prožije všechno a je dobře, když to prožije a když se tomu nevyhýbá. Někdy máš pocit dneska v té době sociálních sítí a všeho pozitivna, že vlastně když cítíš něco špatného, takže to nepatří do toho života, ale je právě dobrý si takhle nahlas říct, že to do něj patří a že se to týká nás všech. Že jsme občas trošku línější, občas nechceme ty věci řešit, občas máme i pocit, že nejsme dostateční, nebo že nestíháme tolik věcí jako ostatní, tak to jsou věci, které nás všechny tlačí skrze ty internety, ale je to normální. Je pravda, že ty tady máš i dost svých faninek, které tě sledují na Instagramu, které tady zdravíme taky. A tak jak vypadá tvůj Instagram? Odpovídá tvému životu? Jednou jsem tam dokonce dal fotku, kde jsem ubrečenej. Tak jsem si říkal, tak udělám takový experiment. Ta fotka, teď nevím přesně, ale myslím, že to je jedna z mých nejoblíbenějších fotek na profilu. Tak jsem si říkal, tak já už se tady nebudu smát na fotkách a všude budu brečet, když se to těm lidem tak líbí. Protože oni to ocenili, že vlastně mezi všema těma úsměvama člověk ukáže i, že třeba má jiné emoce právě, protože se to moc neukazuje. Nebo jedno z mých nejúspěšnějších videí na Instagramu je, že jsem v rámci ranního vysílání vlezl omylem do počasí. Tak já říkám, ježiš, když se to těm lidem tak líbí, tak já budu do těch zpráv tam furt chodit před kamerou. Nebo když hrajeme muzikál a třeba porouchá se mikrofon nebo nevyjede nějaký propadlo. Ty lidi jsou v euforii, začnou tleskat a líbí se jim to. Já jsem měl jeden z největších potlesků, když jsem hrál Otela, muzikál o berlích, protože prostě jsem to musel odehrát, ale měl jsem před operací kolene, takže nebylo zbytí. Samozřejmě jsem tam nikoho neubodal, ale jenom jsem ho tak jako trefil tou holí, kterou jsem měl. Já jsem se bál, že ty lidi budou naštvaní, že na tohle si koupili lístek za 1100 korun. Ne? Všichni kolegové mi záviděli ten potlesk, já jsem měl největší. Tak říkám, aha, tak od teďka možná budu hrát jenom o berlích teda. Takže vidíš, takže tohle to mívá často úspěch. A úplně nevím, z jaký otázky jsem teď uhnul vlastně. No ne, jestli to právě ten Instagram takže, odpovídá tomu tvýmu životu. Takže já si myslím, ingrediencím, jestli tam jsou třeba vidět. Já si myslím, že ano, ale je pravda, že tam ty sítě, já vždycky říkám, že jsou bezbřehý, že tam vlastně můžeš trávit neustále ten život. A nebo ani ne, takže já mám samozřejmě, říkám, že když mám hodně práce v offlineu, což mám a je to moje primární práce, ne na tom internetu, ale někde s živejma lidma, tak pak třeba nezbývá tolik času na ten online, ale zase vždycky si říkám, když tam nevyfotím tu svoji večeři, tak co, taky tam vyfotí dalších 1 milion lidí, tak prostě neuvidíte, co jsem měl k večeři. No. Takže tak moc to neprožívám, ale snažím se tam být taky aktivní právě i kvůli té práci a kvůli tomu kontaktu s těma fanouškama. Ty tam máš totiž obrovskou základnu. Teďko nevím kolik, 1000 lidí, 140, 180, kolik?
Míň, 122. Nebo, ale pořád je to obrovský množství. Zhruba 200 000, nějak tak. Je to obrovský množství, stejně tak jako posluchačů na různých platformách. Jaký to je si uvědomit, že vlastně můžeš ovlivnit tolik lidí nějakým, ať už je to příspěvkem, ať už je to něčím, protože vím, že ty máš blízko k charitě v rámci Smiling Crocodile. Jaký to je vědět, že můžeš těm lidem třeba v některých jejich momentech, třeba i těžších nebo naopak veselých, prostě něco předat. A že evidentně, když tě sledujou, tak je to zajímá. To já se snažím právě si to takhle neklást, tu otázku, protože pak bych se zablokoval a nic tam nedal. Takže já se snažím právě to tak jako neprožívat a někdy si říkám, prostě to tam dám a vnímám to prostě, takhle vůbec si to jako nepokládám vlastně tu otázku. Každopádně jsem rád za všechny, koho něco zajímá nebo komu se něco líbí, nebo když mi někdo napíše nějakou takovou zpětnou vazbu, tak to je příjemný vědět, že ty lidi tam jsou. No a k tomu Smiling Crocodile, to je totiž, já fandím vždycky tomu, když je někdo aktivní v jakýkoliv sféře, která pomáhá někomu jinému. Já k tomu mám sama blízko, takže řekni nám o tom něco, jak jsi se k tomu třeba dostal. No, Smiling Crocodile, zrovna kruh se uzavírá, tak ty jsem si vybral, když jsem byl v soutěži Tvoje tvář má známý hlas, kam v případě výhry vždycky se poslali někam peníze. Ovšem oni to té organizaci zapomněli říct, produkce, takže ředitelka té charitativní organizace se to dozvěděla, až když její dcery koukaly právě na televizní pořad a Peroutka tam v červených kalhotech řekl, že výhru předává Smiling Crocodile, tak oni říkali, to je dobrý. Tak pak tam za mnou přijeli i s dětskama, oni se zabývají vlastně péčí o děti s těžkým kombinovaným postižením, ve světě fungují, takže podporují vlastně neslyšící, jejich operace cochleárních implantátů a následně jejich rehabilitace, na který musí dojíždět, a terapie a všechny možné věci s tím spojené. Takže, abych to zkrátil, tak já jsem s bráchou udělal hymnu a s ředitelkou organizace Dášou Hermanovou a naspíval jsem ji do téhle chvíle v 10 světových jazycích, dokonce v čínštině. A nakonec mě nedali víza do té Číny, protože jsem byl na ambasádě, kde mě vyslýchali a pak přede mě dali nějaký článek ze Super.cz a my jsme úplně neřekli totiž, že tam jdeme dělat tuhle činnost, protože Čína komunistická země by to asi úplně nevzala. Takže nakonec jsem čínsky nahrával v Čechách, jestli to byla dobrá čínština, nevím, mě to znělo docela dobře čínsky. Ale učil jsem se to teda podle nějakého pána, který mi to pomalu teda hláskoval přes WhatsApp. No, takže i čínsky zpívám, přátelé. Jo? Kdybyste někdo měli zájem si poslechnout nějaký můj song v čínštině, není problém. Kdyby vás nebavila čeština, ještě nade mnou nelámejte hůl. Jo? Jak vypadá takový tvůrčí proces, když tě od toho tématu po zpracování až po to, že si to zapíšeš a řekneš si, to je ono? No, ten vypadá, že občas to jde hned, občas to nejde vůbec. Občas máš pocit, že ten song je hned hotovej, občas máš pocit, že na tom děláš půl roku a že to furt není ono. Takže záleží, v jaký seš náladě, rozpoložení, jak tě líbá muza. Ale jako je to kreativní proces a mě to baví. A dneska taky hodně to dělá umělá inteligence. Tu já jsem teda ještě nepoužil. Možná to bude jedno z posledních alb, který nebude dotvořeno umělou inteligencí, protože ona ti umí vymyslet melodii, text, všechno. To je velký téma, ale toto album je vytvořeno ještě bez umělé inteligence. Budeme doufat, že na živý koncerty budou chodit živí lidé na živý umělce. Kdybys měl zahrát duet se svým tatínkem, napadla by ti nějaká píseň, že bys řekl, kdybych mohl vrátit čas, chtěl bych si s ním zahrát tohle? Já si myslím, že bychom dali nějakou od Olympiku, protože je to kapela, která hraje tak strašně dlouho. A já jsem teď zase vlastně naskoušel muzikál Okno mé lásky, který je i z písniček Petra Jandy Olympiku. Petr tam rád chodí, i jeho dcery, i jeho manželka. Říkali mi, že jsem jejich oblíbená alternace, my jsme 3, takže to já si považuji. To možná vystřihni, abych nepůsobil jako to. Ale mě to, co tě může těšit víc, než když
autor nebo jeho dcery prostě to mají rádi. A já to mám taky rád, já to rád hraju, já jsem v tom původně neměl hrát tu hlavní roli, nakonec to tak dopadlo a užívám si to, takže to je můj oblíbený muzikál. Ty písničky Olympiku, proč to říkám, jsou tam v různých kabátech, něco je jazzový, něco je pomalejší, rychlejší a uvědomí si, že jsou to fakt hezký písničky, které znají prostě už spousta generací, všichni to známe a tak si myslím, že bych si symbolicky dal nějakou takovou. A když si představíš, že by se s ním byl na tom jevišti, je třeba něco ohledně hudby, co tě naučil, co se hned vzpomeneš, jo, to by mi řekl, abych udělal třeba tohle. Ohledně hudby? Víš, nějaká fráze, nějaký ponaučení, něco, co si odneseš a řekneš si, jo, měl pravdu, ono to funguje. Já ti třeba napovím, můj taťka, než zemřel, tak já se vždycky jako pamatuju, že vždycky, když jsem zpívala, tak jsem byla na jevišti a on jenom vždycky z hlediště takhle dělal na pusu, když zpívám v té opeře, to není tak jako úplně jednoduchý vyslovovat, že říkal, musí ti být rozumět, jinak je to o ničem, musí ti být rozumět. Tak to bylo vždycky, se na to vzpomenu, že říkám, hlavně a těm je dobře rozumět. U nás to bylo tak, že rodiče samozřejmě možná i tím, že tu práci nějak dělali a věděli, že volná noha v umění je taková nestabilní a plná pochybností, tak oni mě v tom podle mě nějak extrémně nepodporovali. Možná ze strachu právě, že tam jsou nějaký limity i v tom talentu, takže já si pamatuju, když jsem poprvé před nima zpíval na mikrofon, tak oni mi k tomu neřekli vůbec nic. A já jsem neměl odvahu se jich zeptat, protože jsem to taky radši nechtěl slyšet. Takže jsem si to musel trošku jako vydobít, ale ten moment naštěstí ještě za taťkova života přišel, že našel nějakou skladbu, jak zpívám právě na YouTube a líbilo se mu to, tak to bylo pro mě důležité. To byl ten John Lennon. Jo, Elton John. Nebo Elton John. Jo. A správně, máš dobrou rešerši. No a pak vlastně, když jsem začal ve Španělsku dělat svoje první věci, tak mě v tom taky mamka i taťka podporovali. Takže tohle byl pro mě taky důležitý milník, byť ne jako pro veřejnost, ale pro můj vnitřní pocit to bylo důležitý. Ale nebylo to zadarmo, musel jsem jako v tom být silnej a konec konců ta práce to potřebuje, to není pro žádný slabý povahy. Takže. Poslední otázka by měla být spíš taková motivační. Kdyby nás poslouchal někdo, kdo by chtěl se vydat na dráhu do showbiznesu, ať už jako moderátor, zpěvák, autor různých skladeb a tak dále, prostě všechno, co ty splňuješ. Co bys mu dal za radu, ať už je to v tom dobrým, anebo v tom, že bys ho k tomu chtěl odradit. Co bys mu chtěl říct? Co jsou takové jako věci, co se člověk dozví, až když v tomto oboru jako funguje nějakou dobu? To nejdůležitější je, aby ho to vevnitř bavilo, aby mu to přinášelo radost. To je fakt to nejdůležitější a zdá se to jako úplně jednoduchá rada, ale často ty lidi třeba láká spíš to pozlátko, o kterém mají nějaký zkreslené představy, nebo honoráře, o kterých mají zkreslené představy. Ten motiv musí být, že tě baví ta podstata té práce. To je to nejsilnější a nejdůležitější. Když to tak nebude, tak možná brzo na to dojedeš. Jo? A mně se stává, že se mě třeba i ptají, nějaký děcka vlastně pro mě už, jako co mají dělat, že chtějí hrát třeba a říkám, a chodíš do dramaťáku? Ne. Říkám, aha, a jako, co teda na tom chceš vlastně dělat? Nebo jako, a myslím si, že když se tomu věnuješ a dáš tomu tu energii a tím pádem ji máš i ven, tak dřív nebo později si tě to do nějaký míry jako najde. Musíš sbírat ty zkušenosti, ty první jsou samozřejmě neviditelný, ale ty nepřeskočíš ty zkušenosti. Takže musíš postupně, no. A někdy třeba máš větší skok, někdy menší, ale prostě je to cesta, takže musí tě bavit ta cesta. Cesta je cíl. Děkujeme moc. Obrovský potlesk. Markéta Fasaty, taky potlesk pro ní. Milan Peroutka. Děkujeme. Drink, pojď si dát, máme vše povoleno. Buď sama sebou, ženo. Drink, to mám ráda, náladu dobrou dává, zažene
bazilika, matika, erotika, to se tě taky týká. Jaký máš na to názor? Je třeba zvětšit obzor. Sundej si klapky z očí, je hloupý ten, kdo mlčí. Co můžeš a co musíš, Dokola pořád slyšíš příkazy v uších duní. teď přijde uvolnění. Drink to mám ráda, náladu dobrou dává, zažene každý svý, tak teda cink. A vychutnej si drink.